Vítejte u další Datart Refi Challenge, kde se z fotbalových legend stávají fotbaloví rozhodčí. Radku, jaká role čeká v tomto videu naše fotbalové legendy? Tak teď nás čeká, kluci se z asistentu rozhodčího přesunou na hlavního, tak jako chtěl Cigi vždycky. Na to jsme čekali. A budeme posuzovat správné posouzení pokutových kopů, zda proběhlo dle pravidel či ne. Jestli se dobře dívám, tak hráči jsou už připravení. Pánové, co vy? Jsme připraveni. Vždycky. Připraven, super. Radku, stojíme na správném místě, odkud hlavní arbitr posuzuje regulérnost zahrání pokutového kopu. Já si myslím, že nestojíme, nebo vím to, přesuneme se na poziční postavení hlavního rozhodčího. Kdyby to mělo být, Honza by se mohl už zastavit, protože začíná. Honza bude sledovat, pokud tam někdo běhne dříve, nebo budou to obránci či útočníci, nebudeme v současné době posuzovat poziční postavení brankáře, tam máme asistenta, to není náš job. Panové, aby v tom bylo jasno, tak černá jsou obránci a bílá zahrává. A abyste se trošku vžili do situace hlavního arbitra při posuzování těchto citlivých, pikantních situací, tak oba dva dostanete sluchátka. A poprosím vás, abyste ta sluchátka měli na uších vždycky, jenom vyjma doby, kdy budete sami hodnotit regulérnost či neregulérnost zahrání pokutového kopu. Je to proto, abyste se vžili do té situace rozhodčího. Sami víte, že to bývají velice pikantní situace, co fanoušci. Za co byla tam ta penalta? Tahle ta byla velice sporná a v 89. minutě. Tak fajn, nasaďte sluchátka. Tak ať se daří. Ať vám hraje pěkná muzika. Hodně štěstí. A my jdeme na to. Tak já si myslím, že to bylo v pořádku. Všechno v pořádku. Verdict je takový, že gól platit nebude, jelikož to rozehrál, postavil si hráč číslo 8, když mu řekneme, postavil si balon na pokutovou značku a zahrál to hráč číslo 6, což je podle proti pravidlům. To znamená, že v současné době by musel rozhodčí nařídit nepřímý volný kop proti tomu družstvu, který zahrával pokutový kop a udělit žlutou kartu hráči, který ten pokutový kop zahrál. Balón byl zahraný dopředu, nikdo nevběh do pokutového území dříve, až když se hráč dotknul míče, tak tam poté běhli a míč se nezastavil, branka regulérní. V pořádku. Pánové, oba správně, no, jedna jedna. Já si myslím, že to bylo v pořádku. Ne? No, hráč se zastavil, ale potom běžel, abych to uznal. Je to tak? Může to. Tohle to je povolení podle pravidel, takže v pořádku. To mě tam nic nepřišlo nějak zvláštní, ale možná jsem se nesoustředil moc, takže, ale já tam nic neviděl, teda, že by to bylo špatně. Tak pánové, dávejte pozor. Já bych nechal penaltu opakovat, protože útočící hráč, který mi zahrával pokutový kop, běhnul dříve do velkého vápna, než hráč, co zahrával pokutový kop. Neuznal bych branku, nechal bych pokutový kop opakovat, protože hráč útočící běhl dřív do pokutové zóny. Takže když to zhrnu, tak ani jeden z našich arbitrů by tento pokutový kop neuznal jako regulérní. Jak to bylo správně? Já musím říct, že to vyhodnotili famózně. I s tím, že padla branka a pokutový kop se opakuje. Kdyby branka nepadla, jelikož tam běhnul spoluhráč hráče provádějící pokutový kop, by se nařídil napřímý volný kop a hrálo by se proti hráči, který pokutový kop zahrál. Ale protože padla, tak se to opakuje v pořádku. 100% úspěšnost. Pánové, oba správně, oba stejně, takže my jdeme na šestý pokutový kop. Tak je to trošku složitější, protože hráč se nad balonem zastavil, ale tyhle penalty se teďka myslím si, že uznávají, takže já bych ho uznal. Já bych penaltu asi v tomhle případě neuznal. Kdo měl pravdu, Radku, a proč?
Pravdu měl Honza, pokutový kop nebyl zahrán dle pravidel, jelikož hráč, který zahrál pokutový kop, se zastavil těsně nad balonem, jak si říkal. Já jsem to říkal, ale že se to normálně jako by... No musí být ještě, když se zastaví, musí ještě udělat ty kroky, pokračovat v běhu a zahrát. Pokud se zastaví nad balonem, to znamená takhle, zastavím to, nechám skočit golmana a kopnu, tak to je nepovolený. Říkám, že se to jakoby uznává teďka. Jako, tam by no, Horste, bohužel. Ne, jasný, jasný. A teď nevím, co to je. Nepřímý volný kop na druhou stranu, je to chyba toho hráče. Takže Rýno celá správně a ujímáš se pomyslného vedení a my jdeme na sedmý pokutový kop. Oba dva naši rozhodčí říkají, že to byla regulérní branka. Mají pravdu? Naprostý souhlas, branka regulérní. My jdeme na poslední pokutový kop a já jenom dodávám Sigi, že Dino vede o jeden správný verdikt. Já jsem to říkal. Smír se s tím, jdeme dál. Platí. Já bych branku neuznal, protože obránce běhl do pokuty zemi dřív. Přestože tam vlastně vběhnul bránící hráč, tak penalta bych uznal, protože to byl bránící hráč a ne útočící, který vběhnul dříve do vápna, než hráč zahrával pokutový kop. Takže branka uznaná. Tak Radku, máme tu dva odlišné názory. Kdo má pravdu? Pravdu má zase Honza, branka regulérní. Přestože tam vběhnul bránící hráč, a padla branka, tak branka se uzná. Pokud by branka nepadla tak se opakuje. Opakuje se, protože tam běhnul bránící hráč. Takže to družstvo, který kopalo, musíme zvýhodnit tím, že bychom ho opakovali pokutovej kop. Takže regulární branka. No, takže když to zhrneme, tak na této pozici hlavního arbitra zvítězil Lino. Gratulujeme. Díky. Tobě taky? No nicméně já navrhuju jednu věc, protože Dino, ty jsi sice většinu své kariéry mimo 25 minut proti Bayernu Mnichov, jestli se nepletu, zažil jako útočník, ale těchto 25 minut jsi užil také jako brankář. Tak co vy na to, kdybyste si teďka prohodili ty situace tak, že z Radka bychom udělali hráče, kopl by si na tebe penaltu, asi kdyby rozhodl, jestli ta penalta byla zahrána regulárně nebo ne. Dobře. Pánové, jdete do toho? Už to můžu sundat, ne? Už to můžeš sundat. Sigi, na koho by si vsadil? Bývalý rozhodčí, který zahrává pokutový kop, anebo bývalý elitní útočník, který však také v té brance má nějakou zkušenost? No, samozřejmě Honzovo parametry všichni známe, ale neviděl jsem ho kopat ještě penalty, no, tak já to vidím 50-50, no, ale věřím Dýnovi, ale zase na tomhle, aby skočil, no. Ten střelec má výhodu. Takže útočník si drží při sobě i v této situaci, jdeme na to. Oh! Yeah! No, tak teda. Hezky. Takže takhle se popasovali naši hráči alias rozhodčí a také náš rozhodčí alias hráč z Datart Referee Challenge, která byla o penaltách.